Sijeme to přímo na ten substrát. Jak je tady vidět, tak zásypka je dělaná pískem a hned po nasetí, což teď provádíme na secí lince, to vozíme přímo do foliáku, kde to necháme vyklíčit a pak případně to vyvážíme na venkovní plochy, kde už ty stromky dorostou. U některých listnatých dřevin a například borovice, tam to trvá jednu sezónu, než to udělám sazenici nebo semenáč prodejnej. Jiný dřeviny, jedle, smrk, to už je na více let. Záleží tam taky, jestli člověk pěstuje semenáč nebo nějakou sazenici, anebo případně polovodrostek, který už je minimálně na 3 roky.